hlásíme z trošku netradičního studia. Nacházíme se v autě. Vysvětlíme proč. Vladík nám postoupil ze základky na střední. Střední má v Jánských Lázních, kde studuje střední ekonomickou školu, kde je na internátě. No a jelikož to máme hodinu 4, hodinu 20 jízdy, tak jsme se rozhodli, že ten náš projekt, který bude slavit skoro 2 roky za chvíli, posuneme, můžeme nazvat moderní nebo hodně používaný slovíčko podcast, který jsme se rozhodli, že bude nést označení jízda, protože celý život s obrnou je taková jedna velká jízda. Když chcete, aby ty důsledky toho onemocnění nebo toho postižení byly co nejmenší. A s Mladíkem si budeme povídat o tom v podstatě, jaký to je život s obrnou. A tak hnedka předám mu slovo a optám se ho, máš za sebou 2 měsíce školy, jak se ti líbí na obchodní akademii Olgy Havlové v Jánských Lázních? Mně se tam líbilo velmi, už když jsme tam byli na dní otevřených dveří, to stále platí, je to tam zábava, ale už to učení je trošku těžší, ale to jsem čekal od střední školy. Doufám, že mi to půjde podobně, jako mi to jde teď. A dobrý je tam taky to, že tam je možná pomoc asistentů, kteří jsou non-stop ve škole i na internátě. Dá se tam dělat spoustu sportů a zájmových aktivit, třeba jako florbal, nebo je tam také posilovna, různé cvičení, takže je to fajn. Vy máte v rámci výuky, máte rehabilitace? Ano. Ty máte jak často? Rehabilitace teď se změnily od tohohle týdne. Bude to tak, že jednou týdně bude zavedená v rozvrhu a potom někdy během týdne si nás můžou zavolat, pokud to bude potřeba a bude mít člověk individuální rehabilitaci. A předtím to bylo tak, že byla 2krát zavedená v rozvrhu, takže 2 hodiny. A kromě toho, ty tam ještě chodíš cvičit? To máte po škole, na internátě? Vlastně v budově školy v tělocvičně je vždycky ve středu 1,5 hodiny takové kondiční cvičení, kde se věnujeme svému tělu a různým částem těla. A kromě toho ještě chodíš do posilovny? Ano, v úterý po škole. Co bazén? Bazén tam je jednou týdně zavedený v rozvrhu. My ho máme ve středu, 2 hodinu. Musím teda říct, že je trošku studenější, než bych si přál, ale člověk si musí zvyknout těch prvních 10 minut a pak už to jde. Nutilo to k tomu, aby se hejbal, no. Jinak by mu tam byla zima. Ale i do vody s náma jde minimálně 1 asistent, takže to je taky dobrý, že vám pomůžou i v té vodě. Samozřejmě i s převlíkáním a s věcmi okolo. A kromě toho ještě, co tam ještě navštěvuješ? Kromě toho, co tam ještě navštěvuji. Co pak máte ve čtvrtek? Ve čtvrtek máme už zmíněný florbal a to je moje velká zábava. Mám to vlastně místo parahokejového tréninku, který máme v Pardubicích, taky ve čtvrtek. No, teď na to méně příjemnější. Co učení? Učení je to samozřejmě trošku těžší než na základní škole, ale s tím jsme počítali. Teď už se to trošku rozjelo. Minulý týden jsme psali každý den nějakou menší nebo větší písemku, ale ještě se to furt dá zvládat. Když člověk dává pozor a je koncentrovaný na tu výuku, což jde dobře v těch 7 lidech, jak jsme ve třídě, takže jsem rád s
se studijníma materiálama, jak to máte? Musíte si dělat poznámky, nebo... Studijní materiál je možnost si samozřejmě dělat poznámky do sešitu, anebo dovolují nosit si na hodiny počítač a můžete si to vést v počítači. Tak já třeba pro usnadnění si většinu věcí dělám do počítače, protože to je rychlejší a u mě občas riziko, že papíry ztrácím, takže i to mám bezpečnější touhle cestou. A co takový budíček a večerka? Budíček dá se říct, že je na člověku, jak se zbudí sám, ale jde samozřejmě taky, že vás přijdou zbudit asistenti, kteří jsou na tom internátě a do 7:45 musíte být na večeři, teda na snídani a v 8:10 začíná výuka ve škole. Tam je super, jenom můžeme zmínit, že teda internát je propojený se školou, sice takovým studeným tunelem, ale když byste chtěli, tak vlastně jsme dávali kompletně video, jak to vypadá na škole, co tam je zajímavého, nebo jaký je to prostředí. Na náš YouTube kanál. Tak, přesně na YouTube kanále máme 2 videa zaměřený na školu, takže je tam jenom v rychlosti takový spojovací krček, který asi za chvíli vzhledem k počasí začne fungovat jako osvěžovna, nebo studený výcvik, studený odchod. To už funguje pomalu jak kryoterapie. Člověk už tam musí být v mikině a když tu mikinu ve spěchu ráno zapomene, ještě, že to je z kopce do školy, že člověk rychle zmizí, ale ráno to ještě jde, ale večer to je horší. Večer tam už normálně vidím, jak ten chodník namrzá i v té spojovací chodbě, takže je to už docela zábava tam jezdit nahoru v té zimě. Tak jo, tak to máme všechno k prvnímu videu nebo podcastu Jízda. Sledujte nás, odebírejte nás a my zase se ozveme a už půjdeme s otázkama na tělo, co by vás mohlo zajímat, vůbec jak je to s životem, s Obrnou, Míšovy postřehy, moje otázky na Míšu, Míšovy otázky na mě. Takže zkusíme to nějak takhle postavit, protože si myslím, že za těch 16 let, nebo teď už skoro 17, co mladýmu bude, těch zkušeností máme dost. A furt vnímáme, že ty rodiče, kteří jsou na tom začátku, nebo jsou přeci jenom jako v těch plenkách, tak některé věci neberou vážně. Neberou, nebo jsou hodně moc optimistický. A nechceme vás strašit, to rozhodně ne, ale myslíme si, že je potřeba tu Obrnu brát od začátku na 100%, dát tomu hromadu času, protože je to věc, kterou už nikdy nevrátíte. Nevrátíte čas, abyste si pak mohli říkat, to jsem měl dělat jinak, to jsem měl dělat jinak. My jsme ty informace na začátku tolik neměli, teď díky Facebooku, YouTubeu a dalším věcem těch informací je mnohem víc, ale myslím si, že furt to není tak, jak by mohlo. Takže zatím čau. Mějte se pěkně. A zase někdy na cestě Chrudim Jánský Lázně. Ahoj. Ahoj.